Ahoj děti, vítejte u třetího dílu naší pohádky o Jendově závodní raketě. Jak už víte, Jenda je klučina z malého městečka Chroustovice, který si se svým dědečkem postavil senzační závodní raketu a vyhrál s ním už dva závody. Tím prvním byl závod kolem náměstíčka v Chroustovicích a tím druhým, už opravdu velkým závodem, bylo mistrovství Evropy, které se konalo v Paříži ve Francii. A Jenda ho vyhrál, protože s dědečkem dokázali do rakety napasovat dokonce 4 turba. Jenže tím to děti neskončilo. Týden po slavném vítězství na Evropě přišel za Jendovým dědou pan starosta a řekl mu: tak a je to tady. Přišel nám na úřad dopis, že se v Americe ve městě Seattle koná velké mistrovství světa. A Jenda a jeho závodní raketa jsou tam zváni jako úřadující mistři Evropy. To byla pecka. Dědečkovi se za brýlemi protočili oči. Cože, starosto, jsme zváni na mistrovství světa? Ano, přisvědčil starosta Chroustovic. Mistrovství světa ale není ledajaký závod. Je to závod speciální. Pojedou ho jenom vítězná vozítka všech kontinentů a zúčastní se tedy kluci ze Severní a Jižní Ameriky, Asie, Austrálie, Afriky a Evropu bude reprezentovat náš Jenda. Jenda šel zrovna navštívit dědu a zaslechl, co starosta říká, a dal se do radostného poskakování. Hurá, dědo, pojedeme na mistrovství světa! Děda brzdil jeho nadšení. No, hochu, to nebude tak snadné. Budou tam ti nejlepší kluci, jezdci, a budou mít jistě ta nejlepší vozítka. Tak to nesmíme Evropě udělat ostudu a musíme se dobře připravit. Jasně, dědo, souhlasil nadšeně Jenda. Vymyslíme nějaké vylepšení a naše závodní raketa bude ještě rychlejší. Jak Jenda řekl, tak s dědou učinili. Vylepšili závodní raketu o spoustu technických novinek a vychytávek a vyrazili přes oceán do Ameriky, do slavného města Seattle, aby zkusili vyhrát mistrovství světa. Jak už jsme řekli, děti, na start se mělo postavit 6 závodních vozítek, protože každé z nich reprezentovalo jeden obydlený kontinent. Zopakujme si tedy, kdo stál na startu. Byla to bugina ze Severní Ameriky, 4-kolka z Jižní Ameriky, pásové vozítko z Asie, super rychlá motorčička z Austrálie, 2-kolové vozítko z Afriky, které řídil Černoušek, a konečně za Evropu Jendova zlepšováky vylepšená závodní raketa. V Americe se s tím moc nemažou, a tak jaké pak štráchy, pan startér mávil kostkovaným praporkem a bylo ostartováno. Všech 6 vozítek se vyřítilo na trať jako opřekov. Všechna vozítka byla perfektně připravená a naleštěná a na Jendově raketě i přilbě se krásně na sluníčku leskla naše česká vlajka. Není krásnější vlajky na světě a Jenda to dobře věděl a proto chtěl zvítězit stůj co stůj. Jenže nebylo to vůbec jednoduché. Čekal ho přetěžký závod, protože jeho soupeři, kluci závodníci i jejich vozítka byly opravdu na světové úrovni. Jenda bojoval jako správné české lvíče. Dal do toho všechno a také všechna 4 turba jeho závodní rakety i všechna vylepšení běžela na plné obrátky. Jenže zdálo se, že to bude stačit jen na druhé místo, protože všem začal ujíždět v bugině klučina ze Severní Ameriky. No, nebylo se tomu co divit. Byl na domácí trati a také publikum mu fandilo, protože jak už jsme říkali, mistrovství světa se konalo v Americe ve městě Seattle, a tak se přišlo podívat
na 60 000 amíků. Naši to sledovali přes internet doma a moc Jendu vyfandili a drželi mu palce a posílali mu lajky. A možná to pomohlo, protože Jenda zrychlil, dostal se na cílovou rovinku a zavěsil se těsně za amíkovou buginu. Amík se ohlédl a pak se sklonil nad volant buginy, aby ho nebrzdil vzduch a uháněl vstříc cílové čáře. Jenda už měl málo času a musel něco udělat, jinak amíka neporazí. A v tom ho to napadlo. Jeho závodní raketa měla dvě palivové nádrže. V té první už nebylo nic, protože se benzín spotřeboval úplně a v té druhé ho zbývalo už jen tak trošičku, tak akorát na dojetí do cíle. Jenda si vzpomněl, že viděl v nějakém dokumentu v telce, že opravdové rakety potom, co vypotřebují benzín v nádrži, nádrž odhodí jako nepotřebnou. Raketa je tak lehčí a letí rychleji. Když by tohle Jenda udělal, jistě by zrychlil a dokázal amíka těsně před cílem ještě předjet. A tak to Jenda zkusil a vyšlo to! Zatáhl zapáčku, odhodil palivovou nádrž, jeho závodní raketa zrychlila, přehnala se kolem amíka a Jenda tak slavně vyhrál také celé mistrovství světa!